Takže zdravím lidi, vítám vás u dnešního videa, kde bych chtěl prodat tento účet, tuto postavu. Je to level 102 postava, jméno je Liliputa, je to z Modré říše a je tu nahráno 25,5 tisíc minut. Myslím si, že je to slušně nahraná postava a ještě vám řeknu o té postavě teda víc. Za prvý chci prodat bez věcí. Potom, co bych řekl, krotil jsem tady už vlka a prase, takže stačí jenom, jak jsem říká, stačí ho jenom ochočit. Skilly jako aura tak to je určitě P, to si ukážem hned. Takže ke spelům, spely tady mám 4x P až teda na trojcitelný střih. Můžete vidět, že mám fakt full skoro P. Zručka je tady na 5, já jsem tady zručku nic takového nedělal, pro mě na 12. 21 level toho zvířete, převlad zvíře 10, vedení G1, kombo samozřejmě na 2, těžba 1. Jinak tady biolog, tu je, opravdu tady tam moc nemám nahraný jako biologa a tak, takže upomínky démona tu jsou jenom. Ke koňovi, jo, to už jsem vlastně říkal. A proč tady nechci jako hrát, už mě prostě tady ten server nebaví, jsou tu hodně drahé věci, zdražili to tady jak prase, prostě takových jangů to jsem tady snad nikdy neměl, třeba 25 miliard za nějakou PvP helmu, sice je dobrá, ale je to fakt na prd, že to je tak drahý. Inventář a sklad vyčistím, samozřejmě. A nabídky mi pište do zpráv pod Facebook a do zpráv pod YouTube video. A klidně můžeme jít i Skype, jestli chcete jako se seznámit přes Skype, můžeme prostě zavolat, mně to je jedno. Já prostě chci jenom férový obchod a ne žádný podvody. Tak já se s váma loučím a budu rád za každý nabídky všechno, tak se mějte.